Dobrý den, jmenuji se Veronika Kosová, chodím na školu Gymnázium Zikmunda Vintra v Rakovníku a vítám vás u své prezentace na téma fyziologie spánku. Toto téma jsem si vybrala, protože mě zajímalo, chtěla jsem se o spánku dozvědět nějaké nové informace a případně informovat i ostatní. Začala bych tím, co je spánek a nějaké obecné informace k němu. Je to tedy proces opačný bdění, tedy toho, když jsme vzhůru a během spánku naše tělo regeneruje. A dělí se na několik fází, takové základní rozdělení je REM spánek a NREM spánek. REM spánek je z anglického rapid eye movement, neboli rychlé pohyby očí, které jsou pro tuto fázi charakteristické. Někdy je označován také jako paradoxní spánek, protože paradoxně připomíná spíše bdění než spánek. To je vidět i na obrázku nahoře, kde jsou zobrazeny EEG vlny a je zde vidět, že REM spánek je opravdu více podobný bdění. NREM spánek už je tedy klasický spánek a je rozdělen na 4 stádia. První a druhé stádium se označuje jako lehký spánek, třetí a čtvrté jako hluboký spánek. A všechny tyto fáze se střídají v určitém cyklu, který se opakuje 4x až 6x za noc. To je vidět na obrázku dole. A v každém dalším cyklu se prodlužuje doba paradoxního spánku a zkracuje se doba hlubokého spánku. Ke spánkové hygieně bych chtěla říct hlavně to, že je velmi individuální. Obecně se ale udává, že dospělý člověk by měl spát alespoň 8 hodin denně a děti o něco více. Chodit bychom měli spát kolem 22. hodiny, protože v tuto dobu regenerují nadledvinky, což jsou orgány, které se podílejí na regulaci hormonálního systému. Udává se, že každá hodina spánku před půlnocí vydá za 2 po půlnoci. A důležitá je ale pravidelnost, abychom se správně vyspali. Musí být tělo na tento rytmus zvyklý. Měli bychom tedy chodit spát vždy ve stejný čas a probouzet se vždy ve stejný čas. Pokud máte třeba problémy s usínáním, doporučuji vyzkoušet metodu 478. To je dechová metoda, kterou vyvinul doktor Andrew Weil a měla by právě pomáhat s usínáním. Provádí se tak, že se člověk 4 vteřiny nosem nadechuje, poté 7 vteřin dech zadrží a 8 vteřin ústy vydechuje. A do několika minut by měl usnout. Dále bych chtěla představit některé základní spánkové poruchy. Jako první tu mám insomnii. To je úplně nejčastější spánková porucha a jedná se o nespavost. Člověk má pak problémy právě s usínáním nebo celkově se spánkem a spánek je velmi nekvalitní. Opakem insomnie je hypersomnie. To je naopak nadměrná potřeba spánku. A další velmi závažnou poruchou je spánková apnoe. Ta se projevuje častými zástavami dechu během spánku. Ty se nazývají apnoické pauzy a mohou být způsobeny buďto obstrukcí dýchacích cest, a to je vidět na obrázku nahoře, anebo nějakým problémem v mozku. Při vážných případech se pacientům dává PAP maska, což je taková speciální maska, která pomáhá pacientům dýchat. Jako poslední spánkovou poruchu bych chtěla představit spánkovou paralýzu. Ta není nějak zdraví nebezpečná, ale je velmi traumatizující. Jedná se o stav, kdy se vlastně člověk během noci probudí, ale probudí se jenom mozek a tělo zůstává paralyzované. Mozek si tento stav uvědomí a začne se tělo snažit probouzet pomocí děsivých halucinací, aby tělo šokem probralo. Halucinace mohou být zrakové, to jsou například tmavé obrysy postav. Zvukové, to bývá nejčastěji nějaké škrábání, hučení nebo bouchání. A nejhorší jsou hmatové halucinace. To může mít člověk pocit, že mu něco sedí na hrudi a může to způsobovat pocit dušnosti. Spánkové paralýze jsem se částečně věnovala i ve své praktické části, ve které jsem zvolila metodu dotazníku. Ten byl složen z 8 otázek a odpovědělo mi na něj 150 respondentů. Cílem dotazníku bylo zjistit informovanost o spánkové hygieně a jejím dodržování a za druhé právě taky zjistit, jaké špatné návyky ovlivňují výskyt spánkové paralýzy. Výsledky ukázaly, že byla velmi dobrá informovanost ohledně spánkové hygieny. Asi 80% vědělo, jak by měl správně spát. Ovšem asi 30% z nich tuto dobu nedodržovalo. Dobrá informovanost byla i ohledně spánkové paralýzy. Zde jen asi 18% nevědělo, co spánková paralýza je. A
Alespoň jednou je zažilo 36 dotazovaných a 11% z nich dokonce opakovaně. Zkoumala jsem odpovědi těchto respondentů, kteří zažili alespoň jednou, abych zjistila, jaké špatné návyky se u nich projevují. A ukázalo se, že špatná doba spánku, usínání po půlnoci a stres se objevovaly téměř u 40% respondentů, kteří ji zažili. Je tedy možné, že tyto špatné návyky a tedy stres mohou přispívat k výskytu spánkové paralýzy. Dále jsem se v praktické části zabývala experimentem, jehož cílem bylo zjistit vliv modrého světla na spánek. Modré světlo je světlo, které vyzařují elektronická zařízení, jako jsou například mobilní telefony nebo televizory. A toto světlo narušuje tvorbu melatoninu, což je spánkový hormon, a tím se narušuje tedy i spánek celkově. Abych tedy zjistila, jak spánek ovlivňuje, jak modré světlo ovlivňuje můj spánek, rozhodla jsem se ho po dobu 2 týdnů monitorovat pomocí chytrých hodinek Xiaomi Mi Band 4. A měření probíhalo tak, že jsem první týden fungovala jako vždy. A během 2. týdne jsem vždy 2 až 3 hodiny před spaním odkládala mobilní telefon, který považuji za nejintenzivnější zdroj modrého světla. A z výsledků je vidět, že jsem vždy usínala rychleji během 2. týdne a cítila jsem se celkově i lépe vždy po probuzení. Ukázalo se tak, že pro lepší spánek je dobré odkládat mobilní zařízení a jiné zdroje modrého světla. Samozřejmě to tedy není ale jediný vliv, který spánek ovlivňuje. Může to být například i stres a fyzická aktivita. Odložení modrého světla je ale určitě lepší a může jenom pomoci. A na závěr bych chtěla říct, že když jsem se tímto tématem rok zabývala, vím stále o spánku jen velmi málo. Je totiž velmi individuální a ani vědci ho zatím pořádně neprozkoumali. Tímto tématem se ale určitě chci dále zabývat, chci se ještě dozvědět nějaké nové informace a ještě zlepšit můj spánek. Doufám, že i vy si něco z prezentace odnesete a bude se vám třeba spát lépe. A to už bude ode mě asi vše. Děkuji za pozornost.